Příště to ponesem až na náves, co? Nedá se svítit milost, paní. Já tady péra kvůli něčím krásným očím nenechám. Však by se ty péra třeba tady i nechali. Jen kdyby ty něčí oči mrkly, že? Jo. Kdyby mrkly, tak by mrkly. To by jeden věděl, co pak. Tak? Tak! No nechte si to, nechte si to. A dá se jezdit, nebudu, kud se ta cesta tady nespraví. Jasný, milost, paní? Kde je táta? Asi v kanceláři, ale neříkejte mu nic. Já si s ním promluvím sám. Dobrý den. Ahoj, Peškovic. Co to váš? Přijedeme určitě. Jen se neboj, na Mechováky je spolehnutí. Buď zdrav. Tak, spolehnutí je na Mechováky, co? Cestu už mají stravenou až k drubežárně, ale hubou. Co to do tebe vělo, cesta bude? Bude, až naprší a uschne. Jenomže ono už napršelo a bláta je tam až po kotník. Zatím jsme vždycky všechno udělali. Zatím. Ale... Počky, lidi jsou jinak dobrý, starají se. Jak kdo?